Čus lidi, vítám vás u dalšího videa, dneska si natočíme LEGO Fortnite Brick Life. Snad tam uděláme nějaký pokrok, já to neznám, zkoušel jsem to jen jednou a nic jsem tam neudělal, takže to vůbec neumím. Jdeme rovnou na to. OK. Kde to jsme? Jsme v městě. Tak kam půjdeme jako první? Kde jsem? Tady. Tak můžeme jít rovnou na kafe. Ta hudba, co tady hraje, dost hustá. Se mi líbí. Já bych chtěl... Co chci vlastně? Chci si najít práci. A mít domek. No, tady kafe. Teď budu moc asi pracovat. Číča! Pojď sem! Arní! No jo, ty jsi krásná, Čič. Můžu makat? Jo. Co děláš? Nechne. Continue. Continue. Já chci pracovat. Summer Sky. Tak jo, pracujeme tady. Tak to je hustý, to je docela rychlý. Ačkem. Co děláš? Máme knížku. Tady je kočička. Tu můžeme pohladit. Read. To je pro tu kočičku. Takhle můžeme si hrát tou kočičkou. Tak, co tady můžeme dělat? To pochopil tak, že tady pracujeme, ale... Jakože... Potřebujeme nějaký zákazníky, že jo? Tak to můžeme vzít. To je zajímavý. Jakože... Halo. Kámo. Tohle... Je tady něco jiného? Zkusíme si udělat domeček, lidičky. Pojedeme sem. Tady je nějaký volný místo. Šlonem si někde auto. Tamhle. Nice. Jsme ukradli tu knihu, ale to nevadí. Auto. A jedem. Já neumím řídit. Nemá řidičák. No, GG. Počkej. Tak, tady budeme bydlet. Jau. Tak. Claim lot. Tady si můžu dát svoje stavby a můžu si... Já mám 820 coinů. Yes. Tak lidi, tak vím, co dneska si budeme vydělávat. My si vyděláme na takovouhle luxusní vilu. Určitě. Já to chci, kámo. Můžeme tady si nejdřív něco dát ze svých, tady staveb. Já si dám tohle, protože to je asi největší. No jo. Tohle je náš baráček. Jo. Co to je? Fko. Jo, že nám sem nikdo nemůže chodit. Tak to je dobrý. Tak tady nám nikdo nevstoupí do našeho baráku, jakože. Si to nechám, ať jsem... Můžeme si to asi vyzdobit. Tapkem si dám mobil. Takže dekorace. Tady nakupujeme, ale můžeme i něco z našeho to. Tak já si dám tuhle krásnou postel. Tak, kam si dáme? Jí chci nahoru asi.
Tam budeme mít takovou jakože loži. Nebo ne. Dáme si to takhle sám. Takhle. Tak. Určitě chcem i nějaký tady stoleček, lampičku. Takhle. Jo. Tady budeme hodně číst, tady si dáme pár knížek. Aha, já mám jen limit, já mám všechno jen párkrát, tak to jo, počkat. Já myslel, že mám víc knížek. Tak, jedna židla, druhá židla, třetí židla. Tak, čtvrtá židla. Co můžeme postavit? Tady si dáme kobereček na válení asi. Nic nemáme lidi, jsme chudí prostě. Co dělá? Jo, takže. Takže se hýbem. MK je mapa, to víme. Q je dekorace. To jo, to už taky víme. A chat, to je jasný. To asi nebudu si mluvit, tady nejsou žádní Češi. Ale já chci něco na mobilu zjistit. Chci káru lidi. Pozor, ale takhle můžu mít různý special autička. Tak to se mi líbí, já se budu našetřit asi na ten skate. Protože ten bude dobrý, podle mě. Když tak si potom koupíme i tohle auto. Ale teď máme máme jen jedno auto. A to se asi nebudu přivolávat, já pojedu tímhle. Co teď se tady děje? To městečku. Já chci banku, jdem vykrást banku. Nebo ne, tady něco je special, tak to mě nějaký joby tam může mít, tak tam jedem. Se tady driftovat. Dá. A hodně dobře se tady driftuje. OK. No. Nemám už řidičák, ale to nevadí, lidičky. No tady trošku porušuju předpisy. Ups. No, trošku hodně. Trošku velmi hodně. Takže. Jo, můžu mít do práce? Chci pracovat. Kočka. Pojď. Carlos. Jo, tady můžeme koňům dávat jídlo, takhle, to je dobrý. Tady je prostě farma. To pořádně hodně naberu. Hej, pozdravím kamaráda. Počkej, jak se to dělá? Hej, čus. Jo, co to je? To je myšlička. Můžu vyzdobit koně? Je tady kůň? Nemůžem ho vyzdobit. A necháme si to, aspoň máme první cenu. Ty se můžu napít. Vezmeme si pití hezky. To tady vykradem. Čuska. Napijeme se. Hunter. A já chci takže nějak něco jim udělat, chápete, no? Tady to čistím, jakože. Nevím. Tady máme hřeben, musíme něco zahodit. Pochopil jsem to správně. Já to můžu sníst, aha.
A? My jsme si vydělali 2000 lidi, yes. 2000. Vezmeme si to další. Vezmeme si to co nejvíc. Jsme si vydělali 2000. Tak to se mi líbí. Lidi. Tohle je dobrá práce, jakože bonuska. Co jsem toho musel udělat strašně moc. Diamond, hele. Čus Diamonda. Jo, takhle to můžu Rkem, když podržím Rko, tak to můžu vyhodit, to je zajímavý. Tak já bych asi jel někam dál. Takže docela jsme si vydělali, máme už 2000. Mám za auto. Lidi, co teď budu dělat bez auta? Nevadí. Můžeme si něco asi pořídit, když tady dáme tápka. Tak tady, jo, lokr. Vy si můžeme změnit skin? Tak já chci nějaký Christmas. Dáme si třeba tady holku, tudla. To je hezká. To jsem neviděl, že si můžeme měnit skiny, to je hezký. Co tady dál máme? Jo, tady jsou NPCčka. Co můžeme najít? Ne, to jsou hráči, aha. Já pracuji tady a mám level 1, takže my se můžeme asi i nějak levelit, to je zajímavý. Co tady je dál? Dekorace, homes, map, jobs. Joby jsou od 9 ráno do toho. Tak, lidi. Můžu se portnout domů, když nevím, kde je můj dům. Nemůžu. Takže počkat, já si potřebuji si tady ukradnout autíčka. A někam autem se projet, co tady prozhlídnem. Třeba se podíváme, já chci najít banku, já se dá vykrást. Kámo, to je prostě jak GTAčko, tady prostě jdeme vykrást si banku, ne? Nevím, to bude tohle. Teď my jsme tajemní lupici s lopatou. Lupiči. Zajímavý. Tady je bankér. To je Midas. O! Můžeme někam jít? Jsme v trezoru. Lidi. Tak to je hustý. A tady jsou předměty. Ty, co dělá tohle? Proč tady nejsou prachy? Já chci něco vzít? Můžu to vzít? Nemůžu, já se aspoň najem. Koukám, že tady je nějaká security. Zdrhám! Jo, pozor, tady jsou sekuritáci, aha. O! Jsem taky sekuriták. Tak když jsem sekuriták, to můžu, jakože asi lidem nebude vadit, takže když si tady něco půjčím v bance. A kde jsem? Mám tady vstup do banky a já chci jít nahoru. S tím to jakože asi nebude vadit, hele. Když si v bance něco půjčím. Na ty nic nemůžu si půjčit. Halo. Moc znak. Můžu si něco tady ukrást? Nemůžu. Tak si napiju kafíčka. Tak, ty jsou všichni sekuritáky u trezoru. To se mi líbí. Jo, to je přízemí, aha. A? O! My jsme někomu šlohli skate, kámo. A to je úplně stejně jak v battlech, jak byly. Ty OG season. Tam nemůžu ját. To je škoda.
Co tady máme do dalšího? Jo. Takže tady jsou nějaký ultra boháči, kteří mají největší dům na světě. OK. Tady... Jau! Trošku ohleduplný na mě buďte. Mě furt někdo naráží. Tady je kafe. A gym. Jdem si zacvičit lidi. Jdem si tady zacvičit ke Kitovi. Yes. Se tady zvedám. Nice. Jedu. Makačka. Ty krásu. Co makačka tady lidi? Bychom pracovali ve fitku. Potřebuji z toho na záchod. Ještě si umím ruce. A já teď chci jít domů. Chci jít domů lidi. Protože mě zajímá. Jestli jsem se nestratil. Protože můj dům by měl být, jo, krásně je to označený tady. Jedem, jolo! Kámo, to je super ten skate, já říkal, že se mi bude, že si ho chci koupit. To věděl na začátku, kámo. Tady je můj špatný, divný, ošklivý dům. Jsou odpadky. Ne! Já tam strčím. Já tam strčil. Nebudu bankéř. Nechoď mi na pozemek. To je můj pozemek. Moje. Hahaha. Haha, počkej. Happy. Hahaha. Haha. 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 Já si jdu lehnout. Tak, máme peníze. Můžeme si něco to asi pořídit, když dám tapko. Tak tady auto si můžeme koupit. Nemůžeme si to koupit, škoda. Máme tady ukradený skate, ten nám stačí zatím. Tady si můžeme koupit nějaký barák. Jsou tady špatný. Za 36 000, na to se nikdy nevydělám lidi. Musíme být spokojení s tím, co máme. What? Jak v tomhle můžu bydlet? Takže. Jakože já si tady chci něco, můžu si něco uložit, můžu mít truhlu. Jo, truhle. Já nemám. Počkej, tak to se... Decorations, truhle. Si koupím truhlu, lidi. Počkej, už ji mám? Já mám. Já to placenu sám. To nemůžu mít věci. Co mi tady hraje? Jdu asi vydělávat. Na svém skateu. Chci najít kino. Jsou váce, aha. Je tady muzeum, aha. Co je tady? Tady nic není asi. Jdem se podívat ještě do banky.
Jo, já si můžu jít k ATM, vyzvednout prachy. OK. Tohle ono. Tady můžu vyzvednout prachy. Já jsem viděl 1000. Půjdem si koupit energy drink. Nice. Proteinák, kámo. Tak můžu tady si něco půjčit v bance. Že tady něco bude. Viděl short, že tady mají být peníze. Yes! My jsme ukradli! My jsme zloději! Lidi, my jsme si ukradli 500 coinů, kámo. Jsou moje prachy? Co? Můžete ještě něco vybrat v bankomatu? Další peníze! Lidi, já budu boháč. Já vám říkám, v tomhle videu se stanu boháčem. Teď si ukradnu motorku. Říkám, já budu boháč, kámo. Neukradnu, aha, škoda. Ne, to toho Spidermana. Takže, co budem dělat? Já bych tady se jel porozhlídnout, jestli chci něco vydělat. Ale kde? Se porozhlídnu po světě, tady to je hrozně dobrý. Tady můžu projíždět, naschvál napište do komentářů, jestli se vám tady to líbí. Tady je něčí barák, OK. Já neumím řídit. Lidi, to je novinka. Neumím řídit. Teď se mi bug skate, který není můj. Ne, můj skejťák. Musím odbugnout. Co můžu dělat s tím šutrem? To jak na začátku po mně někdo házel ty koule. To jsou ony. Práce. Jupí. Můžu dělat tuhle nudnou práci. Jo, já jim tam můžu dávat asi i nějaký jiný věci. Ne, jsem jim můžu dát ten tohle. A ty jabka jsou pro mě k snědku, tak to je hezký. Dávám ty jablka, aha. No se to špatně ukazuje, jak je to nový. A mám peníze další. Počkej, já jsem si viděl tak málo. Na tuhle práci kašlu. Teď si ukradnu motorku. Ukradnem si motorku, lidi. OK, tak to jaký smyky. Tak motorka je nejlepší, kámo. Co je tohle? Můžu pracovat tady? Chci najít na práci. Ne, já si to koupil. Tady můžu, to je obchod, aha. Můžu tady něco. Chci tady pracovat, lidi, halo. Tady makat? Nemůžu. Můžu tady makat? Já nemůžu makat v obchodě. Robot, to jsem já. Co se to je? Jo, pivo. Já chci nějaký další... Já chci nějakou jinou práci, než to tam ty koníky, protože tam asi si vydělám fakt málo. Wow. Co když pracuji v bance? Přijde nějaká zpráva? Neumím řídit, lidi. Jo, to je ten robokhytík. A ty tady máš restauraci, aha. Já chci u tebe pracovat, Kyte. Tak lidičky, pokud si se mnou chcete zahrát, tak já vás tady můžu pozvat na jídlo. Městíčka.
Mňam. Jo, já to sem mám dávat. Aha, asi to nemám brát. To dává smysl. Yes. Makám. Ne, to mám sem dávat, aha. Halo, můžu to sem dát? Tak. Jsme už úplně sushi master normálně. Vezmeme ryby. Vezmeme sushi. Krajíme sushi. O, já jdu na tom páse. Yes! Vždycky jsem se přál, abych uměl sám jezdit. Chybí nám to tady někde. Všechno je plný, nikdo tady není, jsme úplně na mizině. Pojď, kup si něco. Kup si něco. Chceš? Jsem dostal peníze. Yes! Vyděláváme si. Ten předmět nepotřebuji. Co je tady? Hej, u Kita, nevím, jestli je to docela dobrá práce, jakože je to tam zajímavý, ale nevím, jestli tam budeme pracovat, jakože ještě hledáme dál, jo? Nejsme u konce výběru. Tady jsou peníze. Tak to je dobrý, random jsem našel na zemi 10 korun, to je docela dost. Jak se chci dostat nahoru, lidi? Help me! Help me! Yes, já jsem parkour mistr. Tady jsou záchody, aha, tak tam úplně nepotřebuji. Co je tady? Noviny? To můžeme hodit do koše. A drink. Počkej, já, když piju, tak neříkej, že když piju, tak dostávám peníze. Proč jsem dostal ty peníze a něco za šláp? Já na ně šláp. Můžu schovat do popelnice, tak to je božíka. Tak v Battle Royalech. Všechno jdu vyhodit. Si myslím, že tam ani nemusím být a přesto budu dostat peníze. Co to tady? Nejdu tady peníze? Prachy. Sedím na 3. nejvyšší židle na světě. Tady si můžu kupovat židla asi. A oni se tady obchod s židlemi asi, ale nejdou se koupit. Je tady výtah. Já můžu jít do dalšího patra. Chci 2. Tady projdu celý. Co tady můžu koupit? Jdem tak Holmes. Ne, chci Holmes. Si můžu tady bydlet. Počkat. Tady jakože můžu něco dělat, když si tady, můžu si tady dát třeba tohle. Já můžu ty itemy, co mám, i prodat, tak to je dobrý. Tady nic drahého nemám, to je škoda. Tady můžu si koupit ozemek. Nemůžu. Ale tady to je zajímavý. Počkej, můžu si už koupit ten skate. Nezajímá. Yes, může mít skate lidi. Já si myslím, že se ho potom bude moci přivolávat. Jdem asi dolů, tohle budou jen patras, kde se můžeš ubydlet. Tady další obchod.
Ale do které bych asi chtěl pracovat. Tady docela jsou nějaký obsluhovat, jakože to. Takže vařím tady, jo. Co je jídlo? To můžu dát jídlo, kam? Ne, to nemůžu, aha. Jaký jídlo můžu? To je destornu asi. To nepotřebuji. Máme tady nějaký maso. Tak jdem vařit jako správný šéf kuchař. Yes, tady je krásná hudba. Tohle se dává sem. Ne. Yes. Už to tady makáme, už to tady mastíme. Lidičky. Máme, cože? My máme banán. Tady, co z toho dělá tohle jídlo, nevím. Někdo si kupte. Kupujte, lidičky. Já vás hodím koule. Pojďte sem, dostanete pořádnou. To asi musím nejdřív vzít. Teď co je tady? Takže tak. Teď si můžeme zahrát bowling. Počkejte, já teď nechci, ale můžeme si zahrát bowling, tak asi máme práci pro zatím lidičky. Ne, nám to nechci to. Tak. Takže asi tak. Můžeme si zase vybrat další peníze z bankomatu. Si dojdu domů. No, 1000? Puško. Takže jo, já bych se asi koupil ještě tady na poslední chvíli bych si koupil náš skate. Tady. Krásný skate. Kde ho máme? Skate nemáme nikde. Halo? Kde máme skate? To máš. Spawn. No, máme skate, yes! Tak potom můžeme jezdit. Tak ale lidičky zase u jiného dílu, protože pro dnešek by to bylo dlouhý asi, takže už musím končit. Takže snad se vám to líbilo a zatím čus!